Tak ahoj fanoušci, já jsem Tom Slunčík, mám 19 roku, přišel jsem ze Zlína, kde jsem vlastně strávil posavadní celou kariéru a moc se těším, až opět nastoupím za Viktorku. Jo, tak zatím se mi líbí moc, jsem spokojený. Tréninková náplň a všechno vlastně s ním spojené je na vysoké úrovni, takže já jsem zatím moc spokojený. V osobní cíle do sezóny, tak ty týmové budou určitě nejvyšší, myslím, že nemáme důvod, proč si neklást ty nejvyšší týmové cíle. A ty osobní cíle, můj největší osobní cíl je každý den si rozvíjet a to je moje cesta. Tím takhle já jdu, samozřejmě uvidím, jak ta sezóna, jak se mi bude dařit, samozřejmě zvykám si na nový herní styl a na všechno a uvidíme, jak to bude. Číslo budu mít 29. Jo, tak užívám si ho proti vlastně té první přípravě, co jsme absolvovali v Plzni, kde to bylo převážně vlastně o kondici, o běhání, tak je tohle mnohem příjemnější. Jsme každý den na hřišti a to mám mnohem raději, trénink s balonem. Jo, tak jsem vlastně vděčný, že mám tu možnost už vlastně od mladého věku hrát v první ligu. Samozřejmě to je nějaká známka toho a odměna za to, jak vlastně za svůj život, za svou kariéru vlastně pracuju na sobě a že jsem na to vděčný, že mi trenéři ve Zlíně dali možnost, šanci, věřili mi a doufám, že to bude taky pokračovat. Tak byl jsem zvyklý hrát vlastně na pozici desítky pod hrotem, který je ten systém trošičku jiný, ale nevadí mi to i hrát třeba z křídla nebo v systému 3-4-3 na těch vlastně dvou desítkách, lomeno křídlech. To je asi ideální post pro mě. Neznal jsem se s moc nikým, jenom tak matně jsem se znal s Viktorem Bayerem, s kterým jsem byl jenom na repre kempu. A jinak jsem znal jako kluky ze hřiště, ale osobně jsem nikoho neznal. Tak teď v květnu jsem úspěšně odmaturoval na obchodní akademii, takže jsem dokončil střední školu momentálně. Ještě něco vyber, mě to baví. Okay. Těším se moc, tak myslím, že jsou to skvělé zkušenosti pro každého fotbalistu, kor v tak mladém věku. Takže doufám, že dostanu šanci a budeme v Evropě úspěšní. myslím si, že celkově kluci mě doufám vzali, ta parta je tady super. A největší parťák je tady asi, tak musím říct asi Panyho, protože jsme si tak jako v hodně věcech podobní, takže Pany. Mám rád svoji. tak v Plzni se mi hrálo vždycky těžko. Paradoxně jako docela dobře, ale těžce strašně. To si myslím, že každý kdo v Plzni hraje, tak potvrdí, že je to vlastně věc nepříjemné, protože ta atmosféra je skvělá, fanoušci jsou vlastně úžasní a je to opravdu těžké hrát jako soupeř v Plzni, takže já se moc těším, až nastoupím jako domácí hráč. Tak s tátou jsme to hodně konzultovali, protože těch nabídek bylo víc, ale vyhodnotili jsme si, že Viktorka je vlastně správná volba, že vidíme oba dva skvělou možnost, no, skvělé podmínky k tomu, abych nadále rostl. Takže byli určitě potom rádi, když už se to potvrdilo, tak si myslím, že všichni mi gratulovali a byli rádi, že jsem si vybral zrovna Plzeň. Tak já jsem už od malička kopal a bylo jasné, že co budu v životě asi dělat, ale přivedl mě samozřejmě k tomu k táta, jak asi většinu lidí, takže jsem mu za to moc vděčný. Tak je to fajn, samozřejmě je to spíš nějaká známka toho, že ta cesta, vlastně, kterou jdu a to, co pro ten fotbal dělám, prostě má smysl. Ale je to jenom nějaké ocenění, no tak mnohem radši bych ho vyměnil za to, kdyby jsme úspěšně se nám podařilo se Zlínem zachránit, bohužel to už je minulost. Takže byl jsem rád, ale nic extrémně moc to pro mě neznamenalo, spíš jenom ta známka toho, že to má smysl to, co pro to dělám. Tak Viktorie, ani moc se těším na to, až se společně uvidíme na hřišti a doufám, že se nám bude společně dařit a budeme společně úspěšní.
pro televizi FCVP Tom Stončík. Čau.